OK, máme tady list nových DLCček, let's go! OK, tohle je super. Včera 18.7. Postnul na Reddit uživatel jménem Saint Pirate článek nebo pár odstavců o možných DLCčkách. Nejprve tam píše, že našel nějaké odkazy, nějaké reference na epizodu 1 nebo Expansion Pack 1, kde bude vám dávat questy Fixer, který se jmenuje Mr. Hands. Je to Fixer z Pacifiky. Pár questů vám v té hře dává. Ta expansion pak jednička bude obsahovat teda, nebo se zvětší, bude nějaký příběh v Pacifice a přidá nějakou combat zónu, nějaký arénky možná, jako například ve sérii Assassin's Creed, kde jste měli ty arény gladiátorský a tak dále. Je to možný. V druhém odstavci tam vypisuje vlastně všechny DLCčka, free DLCčka, který on našel. Je tady DLC 1 SVP. Dole v komentářích někdo napsal, že SVP je, to VP je Weapon Pack, jakože balíček nějakých zbraní, a to S je Smart, to znamená, že dostaneme nějaký Smart zbraně navíc. DLC 2 je pouze to, upřímně nevím, co to je. Cup 01, to taky úplně netuším. Pak jsou tam DLC 5 Jacket, to znamená nějaký oblečení, což bude taky super. DLC 7 je tady PvP, to znamená Power Weapon Pack, to znamená zase nějaký druh balíčku, nějakých zbraní a tak dále. Pak se tady můžete dočíst v DLC 15 New Game Plus, což jsem doufal, že teda bude dřív, ale je super, že to plánujou začít vlastně novou hru se vším vybavením, co jste v té vaší rozehrané hře měli, to je taky super. DLC 6 Apart, to nejspíš znamená apartments, to znamená nějaký další byty nebo upgrade, vylepšení nějakých bytů, kupování nových pozemků, nových bytů a tak dále, to by bylo taky skvělý. Je tady toho strašně moc, většinou teda úplně nevím, co ty zkratky znamenají, pak je tady nějaký monster a tak dále, to opravdu nikdo asi netuší, ale je fajn, že se tady to dostalo ven, protože máme takovej lepší pohled, lepší nástin vlastně, co můžeme očekávat. Tady ty všechny jsou free DLCčka a ty Expansion Pack 1 a Expansion Pack 2 by měly být placený DLCčka s nějakým lorem, s nějakýma questama, s nějakým příběhem, což bude taky super, já si prostě koupím naprosto všechny. Dále pak píše, že ten Fixer Mr. Hands byl přidán až v patchi 1.2, předtím vůbec v té hře nebyl, to znamená, že oni už v podstatě celkem dlouho pracujou na tom přídavku, na tom prvním přídavku, to znamená, že ho můžeme dostat na začátku příštího roku. Já jsem teda doufal, že oni to stihnou ještě tady ten rok, třeba na Vánoce, rok od vydání Cyberpunku. Bylo by to super, ale myslím si, že s tím, kolik měli práce, tak se to nestane. Ale pokud to nebude v druhé polovině příštího roku, pokud to bude aspoň v té první polovině, tak to bude fakt super a jsem strašně nadšený. Ale to není všechno. Další post od uživatele Prickly Assassin tady píše o vývojářské části v Epic Game Store, že tam našel takovýhle okna, který mají reprezentovat opět DLCčka do Cyberpunku. Vidíme tady free, samý free DLCčka, tady mají cenu 0,01 dolarů, to si myslím, že se určitě zvedne. Ale je vidět, že prostě už se ty obchody na to nějak připravujou, už nějak s tím počítají, už mají nějaký info, takže to je taky super. Dále píše, že bude další update za chvilku, během několika týdnů. Vypadá to, že to bude velký update, 38 GB na PC, což je opravdu brutálka, to si myslím, že to je fakt hodně. Tenhle update bude podle něj obsahovat nějaký DLC management, zkrátka tu hru vlastně připraví na ty DLCčka.
což taky znamená, že prostě podle mě už jsme trošičku blíž než rok 2020, ale kdo ví, já doufám, že jo. Každopádně spoustu informací, spousta skvělých informací o Cyberpunku, já doufám, že to DLCčko nějaký, to je úplně jedno jaký, jestli placený nebo free, přijde co nevidět a upřímně doufám, že to bude stát za to a těším se, až se pustím na streamy, na videa z těch DLCček, to bude fakt skvělý. Děkuju moc krát, že jste se dodívali na tady to informační video a já doufám, že se uvidíme u dalšího.